IT je zodpovědná za emisi CO2 zhruba stejně jako letecká doprava. Každý váš mail, který leží na Google, každý váš počítač, každý gadget spotřebovává tolik elektřiny, že se teda jejich emise se dají srovnat s celosvětovou leteckou dopravou. Takže má cenu zabývat se spotřebou IT. Datacentra, což jsou místa, kde se soustředuje víceméně veškerý datový provoz, stále stoupá jejich spotřeba energie. 99% elektrické energie, které počítač odebere, tak vyzáří v podobě tepla. Pouze 1% se změní na nějaký užitečný pohyb. Housing je hostování internetových serverů. Veškeré webové stránky, e-shopy a tak dále jedou v housingových centrech. Pokud snížíte spotřebu elektrické energie do datacentra, o to méně energie spotřebujete potom na chlazení, tudíž každá kilowatthodina, kterou spotřebují vaše servery méně, tak se počítá dvakrát. Chtěli bychom vytápět domy nějakým datacentrem. Až budeme mít kogenerační jednotku, tak budu spokojen, protože nějaký panelák bude vytápěn teplem z těch eventuálně i vašich projektů. Jsme v podstatě takový provozovatel internetové železnice, máme ty vagóny, ale jaký náklad na to naložíte, co vlastně naší nabídku, k čemu ji využijete, jestli k nějakým internetovým službám, či to je v podstatě na vás.